Barry Eaton, Tajemství života po smrti. Kapitola 27. Prohlídka vesnice. Jelikož se Brian chtěl seznámit s řeckou vesničkou, v níž se v posmrtném světě ocitl, požádal Markuse, aby ho doprovodil na procházce po okolí. Toužil se podívat, co se za zdmi jeho idylického domku nachází. Markus souhlasil, že s ním půjde, ale bude se prý držet zpovzdálí. Brian se pomalu vydal na obhlídku vesnice, procházel postranní uličky a objevoval místní pamětihodnosti. Pozorně se rozhlížel a uvědomoval si, jak moc se to tu liší od jeho domova v Anglii, kde nebyly žádné křivolaké uličky dlážděné bílým kamenem. Všude se mu moc líbilo, ale pak si náhle něco uvědomil. Byly tu řady obílených útulných domků, obchůdky a taverny, ale kde jsou lidé? Markus mu přece říkal, že se tu setká se spoustou zajímavých lidí, ale Brian po chvíli ke svému údivu pochopil, že v celé vesnici není živá duše, kromě něho osamělého poutníka. Markus mu vysvětlil, že si tu vesničku stvořil sám v myšlenkách a pokud v ní bude chtít mít lidi, bude si je do svého světa také muset pozvat. To Brianovi smysl dávalo. Ukázali mu, jak si má vytvořit svůj dům a okolí, ale víc si prozatím nepředstavoval. Připadalo mu to skoro, jako kdyby všechno kolem něho byly velké filmové nebo divadelní kulisy, které jen čekají, až do nich dorazí štáb a herci a pak to tam opravdu ožije. Jak jsem tak Briana ze své dnešní perspektivy pozoroval, náhle jsem pochopil jednu věc. I zde na zemi všechno, co stvoříme, nebo co si do života přivoláme, počíná myšlenkou. Každá akce i reakce má určité následky. A totéž platí o posmrtném světě. Můžeme ku příkladu toužit po lásce nebo po práci, která by nás bavila, ale pokud o to sami nezačneme aktivně usilovat, dost možná se nám to nikdy nesplní. Opět se tu na Brianovu situaci hodí známé, to, co je nahoře, je jako to, co je dole. Tak často se ze světa kolem sebe utíkáme do domácího útočiště, do domu nebo do pokoje, kde se zotavujeme pod celodenním stresu. Vytvoříme si doma jeskyni, kam na nás nic zlého zvnějšku nemůže, kde se izolujeme od světa. Brian v tu chvíli pocítil touhu rychle si tu stvořit pár sousedů, aby mu uličky oživily. Ale Markus mu navrhl, aby z bezpečí své vesnice zkusil na chvíli vyhlédnout ven a podíval se, co je vlastně kolem. Potom ho zavedl k jakési bráně, které si předtím Brian nevšiml, a když ji prošli, okamžitě se ocitli v rušném srdci městečka. Všude kolem nich se to hemžilo lidmi, všichni měli někam namířeno, bylo tam nesmírně živo. Ukázalo se, že přímořskou vesničku si za spirituální domov zvolila i spousta dalších lidí, ačkoliv každý z nich ji vnímal a chápal svým jedinečným způsobem. To všechno se dělo málem za dveřmi Brianova nového domu. Takže on si žádné sousedy vymýšlet nemusí, on už je má. Když zatouží po lidech, jednoduše si za nimi zajde. A nejlepší na tom bylo, že až ucítí touhu se z hemžícího davu dostat, stačí pomyslet na domek a okamžitě se v něm ocitne. Jakmile se Brian naladil na ostatní lidi, jeho vesnička ožila. V uličkách chodili venkované, kteří na něho mávali a volali Jásu. Markus mu vysvětlil, že je to řecký pozdrav.
Při sledování Briana jsem si znovu uvědomil, jak si i fyzický svět tvoříme myšlenkami a jak je důležité neustále si uvědomovat jejich sílu. Markus pak Brianovi řekl, že se s místními lidmi dobře domluví, protože jeden z mnoha předchozích životů prožil ve velice podobné vesničce. Proto se tam tedy cítil tak spokojeně. Jeho průvodce mu také sdělil, že ve světě duší nejsou rozdílné jazyky překážkou, protože všichni tam dokážou komunikovat v myšlenkách, což je jakýsi univerzální jazyk. Brian brzy přišel na to, že k sobě může pozvat ostatní na návštěvu nebo i na noc, když si to bude přát. Věděl s určitostí, že jeho mamince by se ve vesnici velmi líbilo a rozhodl se, že si ji k sobě vezme, jakmile ji propustí z ozdravného centra. V tu chvíli pomyslel také na Flair a jako by měl kouzelnou moc, okamžitě stála ve dveřích. Četla Brianovi myšlenky a čekala jen na to, až si ji k sobě pozve na návštěvu. V posmrtném světě nejsou telefony nebo dopisy potřeba vůbec, pomyslel si. Šli spolu do obývacího pokoje a tam si v myšlenkách krásně popovídali. Představa myšlenkového jazyka je tady na zemi těžko popsatelná, ale v posmrtném životě je naprosto přirozená. Flair Brianovi sdělila, že opravdu patří k téže duchovní rodině a že mezi nimi je podobně silné pouto, jako by byli sourozenci. Ačkoliv už se na zemi několikrát potkali a i v budoucnu budou spolu, nikdy nepůjde o partnerský vztah jako v manželství. Když odešla, Brian pochopil čistotu lásky, která je váže, a těšil se, že ji teď bude vídat často. Když jsem tuto meditaci ukončil, uvědomil jsem si, že má spirituální vazba s Flair vysvětluje, proč došlo v mém současném životě k té záležitosti s Carol a proč už se mi nyní nedaří jí vypátrat. Oba jsme ve svých nynějších inkarnacích dosáhli postupu, který jsme si vzájemně mohli poskytnout. Nic to ale nemění na tom, že je mezi námi velmi silné pouto a já už se moc těším na naše další shledání ve světě duší. Kapitola 28. Brianovo setkání s duchovní rodinou. Citát. Toto je skutečný zázrak. Čím víc se s ostatními dělíme, tím víc máme. Pan Spock, což byl Leonard Nimoy ve Star Treku. Když Markus přišel k Brianovi domů a sdělil mu, že nadešla chvíle, kdy se může sejít se svou duchovní rodinou, Brian to přivítal značením, ale také cítil mírné obavy. Občas už se mu vybavovaly krátké vzpomínky na to, co se svou rodinou v minulosti zažil, ale nešlo většinou o nic konkrétního a tak nevěděl, co má čekat. Jako už několikrát vzal Markuse za ruku a v okamžiku se přenesli k jakési ohromné budově ve tvaru pyramidy, která jakoby byla stvořena z čistého průzračného světla. Vypadalo to, že se vznáší ve vzduchu, ale v každém rohu ji poutaly k zemi různě barevné světelné paprsky. Pyramida byla nepředstavitelně nádherná, Matildo, nech toho. A Brian se na okamžik zastavil, aby si ji prohlédl, než vstoupí dovnitř. Jakmile vešli, viděl Brian, že se ocitli v otevřeném prostoru. Rozhlédl se a uviděl kolem sebe několik dalších lidí, které okamžitě intuitivně poznal. Všichni ho srdečně vítali zpátky mezi sebou. Bylo tam v tu chvíli dalších 5 členů jeho duchovní rodiny a každý z nich měl s sebou i svého průvodce. Briana velmi potěšilo, když mezi ostatními uviděl i Flair.
Velice mě zaujalo, že o něm jeho duchovní bližní hovoří jako o Voxonovi, což bylo jméno jeho duše, a někteří to zkracovali i na Vox. Ačkoliv to bylo poprvé, co se s nimi od své pozemské smrti shledal, překvapilo ho, že se ho nezmocňují neovladatelné emoce a nechce se mu plakat, což se jinak po dlouhém odloučení při opětovném setkání s milovanými osobami stává. Markus mu vysvětlil, že je to proto, že jsme se svou duchovní rodinou ve styku v noci, když sníme. Tehdy se naše astrální tělo odděluje od fyzického těla a putuje do svého duchovního domova, kde se regeneruje a dále vzdělává s pomocí svého duchovního rádce. V průběhu mnoha těchto seancí ve spánku se často scházíme právě se svou spirituální rodinou, jejíž někteří členové jsou v té době v říši duší, zatímco jiní tam stejně jako my přicházejí v astrální podobě ze světa. A jak už jsme si říkali dříve, i když se právě nalézáme v pozemské inkarnaci, část naší duchovní energie stejně zůstává s naší rodinou. Takže se dá říct, že se vlastně nikdy úplně neloučíme. Briana na uvítanou všichni obestoupili a on se v jejich středu cítil nesmírně šťastný. Tolik se radoval, že s těmi bytostmi zase může být. Členy duchovní rodiny pojí velice silné pouto sounáležitosti založené na pochopení, podpoře a bezvýhradné lásce. Brian měl pocit, že se konečně vrátil domů. Když si mezi nimi trochu zvykl, začalo se mluvit o zkušenostech z války, založených na jejich životních prožitcích a o neblahých následcích ozbrojených konfliktů. Po chvíli se rozhovor více rozproudil a Brian si všiml, že se všude kolem objevují výjevy z různých bitev v historii, kterých se někdo z nich v některým z minulých životů zúčastnil. Průvodci jeho rodinných příslušníků potvrdili, že každý z nich alespoň jednou nějakou válku zažil. Markus pak Brianovi připomněl, že přístup k minulým životům mají také při setkání v síni záznamů, kde jsou uschovány akášické kroniky. Úplný přehled veškerých našich činů a myšlenek. Tam se ale konají jen význačná shromáždění. Pak stačí pomyslet na minulost a okamžitě se kolem ukážou odpovídající výjevy. Rozhovor pokračoval a Brian viděl v prostoru kolem sám sebe jako válečníka v mnoha minulých životech, v době starých Řeků, Římanů, ale i v pozdějších dějinách. Také sledoval, jak dva příslušníci jeho duchovní rodiny bojují bok po boku ve Velké francouzské revoluci. Ačkoliv v tomto případě nebyli naverbovanými vojáky, jen pouličními vzbouřenci, šlo o tentýž princip. V tu chvíli si Brian vzpomněl na slova rady starších, která mu sdělila, že on už tuto svou lidskou zkušenost naplnil. Cítil při tom pomyšlení velikou úlevu, neboť měl ještě stále před očima některé brutální činy, kterých byl svědkem, anebo jich se i přímo zúčastnil. Briana začalo zajímat, jaké další životy má za sebou, když není jeho osudem zrovna účast ve válkách, a zeptal se na to Markuse. Ten se jen usmál a řekl mu, že Brian má za sebou už velmi mnoho životů, ale že těm se budou věnovat někdy příště. Dále mu sdělil, že každý z nás se skládá z několika energetických úrovní a při jeho slovech náhle Brian začal vnímat jakýsi zvláštní pocit. Jakoby se někde uvnitř něho začaly spojovat jednotlivé jeho stránky. Markus mu vysvětlil, že se konečně plně spojil s duchovní energií, kterou po sobě zanechal ve světě duší. Setkání jeho duchovní rodiny pak ještě chvíli pokračovalo živou diskuzí. Náhle se k ním ale připojil nějaký mladík v astrální podobě. Nesmírně mě to překvapilo, natolik, že jsem se na chvíli vytrhl z regrese do současnosti.
Poznal jsem totiž to mladé muži Rogera Cooka, svého nejstaršího celoživotního přítele. S Rogerem jsem se seznámil při studiích na univerzitě. Poté jsme spolu začali pracovat pro tutéž televizní společnost. Ačkoliv se později přestěhoval do Anglie, kde se v televizi velice proslavil, zůstali jsme i pak blízkými přáteli. Sice se teď už nevídáme často, ale když se nám přece jen podaří se setkat, navážeme přesně tam, kde jsme posledně přestali, jako by mezi tím neuběhl vůbec žádný čas. Přestože už je teď Roger v částečném důchodu, ve skupině se objevil mladý a plný sil, mohlo mu být tak 30 let. Zajímavé je, že jsme si ve svých pozemských životech byli vzájemnou inspirací. Roger byl pro mě odjakživa skoro jako bratr. Když se nad tím zamyslím, nemělo mě to vůbec překvapit, že jsem ho při regresi náhle spatřil ve skupině svých duchovních spřízněnců. Ale bylo to v tu chvíli velice nečekané. Rogerovo bývalé já řeklo, že právě bojuje v pouštní válce a potřebuje od ostatních podpořit. Po chvíli zase odešel a Markus skupině sdělil, že Rogerova duše se k ním brzy připojí v plné síle. Při psaní těchto řádků mám opravdu neskutečný pocit. Když sleduji svou vlastní duchovní energii a její posmrtné zážitky a vidím, jak se spojuje s lidmi z mého současného života. Je to krásný příklad toho, jak se kvantový aspekt minulosti, přítomnosti a budoucnosti konkrétního života může skutečně prolínat v jednom okamžiku. Kapitola 29. V ráji. Po smrtné rovině iluze se ne nadarmo přezdívá ráj. Tak zaprvé tam panuje ideální počasí. Není ani příliš horko, ani příliš zima. Je to prostě tak akorát a celý svět neustále oblévá příjemné měkké světlo, ačkoliv na nebi nesvítí sluníčko. Neexistuje ani den a noc, protože tam není slunce a pojem pozemského času je neznámý. Lidé se tam mohou věnovat čemukoliv se jim zachce a nepotřebují spát. Pokud ale máte chuť, můžete si zavřít na chvíli oči a když je otevřete, jste zase naprosto svěží. Také si můžete vybrat, jaké chcete mít na sobě šaty. Většina lidí volí jednoduchý volný oděv na každodenní nošení. Každá duše má svou vlastní barevnou auru, která označuje, jak daleko na své cestě dotyčný postoupil. Barva oblečení se automaticky přizpůsobí barvě aury. Jako duše představujeme sumu všech svých předchozích zkušeností. Ve spirituálním světě se tedy nejčastěji zjevujeme v podobě, kterou jsme měli v posledním životě, ale i když jsme třeba zemřeli ve vysokém věku a zmožení nemocemi, ve světě duší jsme vždy plni zdraví a vitality. Většinou v té podobě, když nám bylo kolem 30 let. Zajímavé je, že v astrologii představuje věk 29 let v pozemském životě plný cyklus Saturnu. A tehdy se stáváme plnohodnotným dospělým člověkem. Astrologové také toto období považují za přechodový životní rituál. Naše vzezření ve světě duší se dá změnit prostě a jednoduše silou myšlenky. Pokud ale nějaká duše komunikuje se svým blízkým na zemi prostřednictvím média, většinou se představí v té podobě, v jaké ji lidé znali. Je totiž docela přirozené, že kdyby nám médium našeho příbuzného, který zemřel v 90 letech, popsalo jako mladého, vitálního a aktivního člověka,
Jen těžko bychom uvěřili, že je to náš zesnulý bližní, nebo bychom dotyčného vůbec nepoznali. Ve velmi vysokých úrovních už mají duše spíše podobu světelných kotoučů, protože ztrácejí potřebu brát na sebe lidskou podobu. Tyto koule světla se v poslední době čím dál častěji objevují i zde na zemi. Když bytosti z vyšších úrovní sestoupí níže, aby ostatním pomohli se hojit a učit, někdy na sebe znovu vemou lidskou podobu, neboť tak je duše kolem snáze přijmou. Velice často se lidé tážou, zda se v posmrtném životě také jí a pije. Jednoduchá odpověď zní ano. Můžete si vytvořit cokoliv, počínaje šálkem čaje až po honosnou večeři s kvalitním vínem, ale nic z toho nemá skutečnou podstatu. Není už třeba výživy pro tělo a jakmile důležitost jídla a pití pohasne, už o ně přestává být zájem. Když nějaká duše něco sní nebo vypije, nemá to na ní žádný vliv, takže jíst se tu dá jen ze zvyku anebo pro potěšení. Podobně je tomu s alkoholem. Můžete ho vypít, kolik chcete, ale nikdy se neopijete a ani si nikdy nevytvoříte závislost, protože to prostě už tak nepůsobí. Kouření a drogy ve světě duší neexistují. Ale některé duše vypadají, jako by kouřily, protože je to součást jejich minulé podoby. Některé duše ještě kouří, když do posmrtného světa přijdou, protože jim to pomůže si na změny přivyknout. Jde však vždy pouze o chvilkový projev, který rychle odezní. Lidé, kteří právě přijdou z pozemského života, jsou většinou uvítáni nějakým pohoštěním. V případě Briana to třeba byla odpolední svačina s koláčem, aby se uvolnili a cítili se jako doma. Trochu to připomíná chvíle, kdy k vám někdo přijde na návštěvu a vy mu nabídnete kávu a sušenky, i když si sami třeba ani nechcete dát. Je to jednoduše projev zdvořilosti a ten se po přechodu na druhý břeh zachovává i ve světě duší. Podle všeho se některé duše v nižších sférách těchto zažitých zvyků nikdy nezbaví, ale je to jen jejich volba. Neexistence fyzického těla znamená, že tu pochopitelně nejsou ani nemoci, bolesti a tělesné funkce a kromě ozdravných center, do kterých se duše dostávají po příchodu, ani nemocnice. Je ale pravda, že když ze světa přijde nějaká bytost s vážnými mentálními nebo emocionálními potížemi, věnují se jí zvláštní léčitelé. Po příchodu do posmrtného světa jsou duše většinou nejprve zavedeny do míst, kde se cítí bezpečně, ku příkladu k lidem stejné národnosti anebo náboženství. Jak ale na své duchovní cestě postupují a vyvíjejí se, časem zapomínají na pozemské okolnosti svého života. Jaké zaujímali v lidské podobě postavení, jakého byly vyznání a národnosti, a splynou do jednoty spirituálního života. Proto se o posmrtném světě často říká, že tam panuje naprostá rovnost. Část D pod názvem Posmrtné aktivity. Kapitola 30. Neomezené možnosti. Posmrtný život je velice často popisován nepravdivě, že v něm plujeme na obláčcích, odění v rouchu jako z pavučinky a hrajeme přitom na harfu nebo jiný nebeský nástroj. Odkud se ta představa asi vzala? Ačkoliv to snad na první poslech může v našich uspěchaných životech znít idylicky, ve skutečnosti bychom se v takové existenci museli brzy unudit k smrti. Většina lidí žijících v 21. století se chce bavit a podnikat něco zajímavého. A znovu se vracíme k tomu, že i zde, stejně jako v mnoha jiných oblastech spirituálního světa, platí známé to, co je nahoře,
je jako to, co je dole. V pozemském životě existují tisíce způsobů zábavy a v posmrtném je to stejné. Možnosti jsou v podstatě nekonečné. Jen tak na úvod bych podotkl, že se duše nacházejí v nesmírně příjemném prostředí, které má ty nejkrásnější možné barvy. Mnoho z nich si naše omezená mysl nedokáže ani představit. Americké médium Sylvia Browniová hovořila se svou rádkyní Francine, která ji vybídla, aby si představila ten nejkrásnější výjev, jaký dokáže, a potom tu krásu ještě vynásobila stem. A pak se prý alespoň trochu přiblíží nádheře posmrtného světa. A nejen, že jsou tam zářivější barvy, i příroda je bujnější a bohatší. Francine dále sdělila, že v jejím světě existují všechna představitelná zvířata, která kdy na zemi byla, a že spolu žijí v míru a harmonii. Jedno z mnoha překvapení je, že na nás na druhém břehu čekají naši domácí mazlíčci, takže buďte na své kočičky a pejsky pěkně hodní. V době, kdy jsem tuto svou zprávu o výpravě do světa duší dokončoval, mého milovaného kocoura Apola srazilo auto a on to nepřežil. Opravdu mě to hluboce zasáhlo, protože jsem ho měl moc rád. Odborníci na komunikaci se zvířaty Trishe McKeagové se krátce poté podařilo se s Apolem spojit a on mi po ní vyřizoval několik důležitých poselství. Mimo jiné i to, že se v posmrtném světě zase shledáme. Sdělil mi, že nezemřel náhodou, že oba ještě máme před sebou důležitou práci, než se budeme moci znovu sejít. Velice mě to potěšilo, ačkoliv mi to zpočátku přišlo poněkud nezvyklé. Prostřednictvím Trishy jsem se s Apolem několikrát úspěšně komunikoval ještě za jeho života. Jeho vzkazům ze světa duší jsem zpočátku příliš nerozuměl, ale nakonec jsem je hluboko v srdci pochopil. Na žádost jedné vdovy jsem se spojil s jejím zesnulým manželem, známým malířem, a on nám řekl, že na druhém břehu stále maluje. A pochopitelně se mu ohromně líbí ta nepřeberná škála barev, které tam má k dispozici. Pak mi ukázal vizi sebe sama, jak stojí a maluje v té nejzelenější zahradě, jakou si lze představit. A na pozadí září skvostné červené růže. Byl to nádherný výjev a on byl dokonale šťastný. Často svou ženu navštěvuje a znovu se s ní shledá, až i ona přejde na druhou stranu. Ale prozatím je šťastný tam, kde je, a dál maluje. Společnost mu dělá pejsek, kterého měl doma jako malý chlapeček. Když zemřeme, sejdeme se také s lidmi ze své minulosti. Ačkoliv ale ve světě duší panuje mír a bezvýhradná láska, nemusíme být v kontaktu se všemi, kteří nám kdy skřížili cestu. I zde máme svobodnou vůli a můžeme si vybrat, s kým se chceme stýkat a s kým nikoliv. Když ale později postoupíme do vyšších úrovní, pocit lásky a přijetí je skutečně všeobjímající, a my ho pak i lépe chápeme a bereme za svůj. Stejně jako je v posmrtném životě mnoho rovin bytí, také tam můžeme navštívit nejrůznější místa, jakmile se znovu setkáme se svou duchovní rodinou. Už jsem zde popisoval onu anticky vyhlížející budovu, do níž Brian šel na setkání s radou starších. Ve světě duší jsou nejrůznější stavby a domy, jaké si jen dokážete představit. Stejně jako v pozemském světě. I lidé na této planetě si už pomalu zvykají na představu, že myšlenka dokáže vytvořit realitu, takže je stěží překvapivé, že tento koncept je v posmrtném životě naprosto běžný.
Je ovšem pravda, že v nižších úrovních existence nemají bytosti sílu myšlenek ještě plně vyvinutou a tak si jich mnoho staví zcela tradiční pozemské příbytky. A ne všichni zde dokážou hned myšlenkou něco vytvořit. Je třeba se to naučit. Peníze tam pochopitelně neexistují. Všechno vzniká jen za účelem potěchy a z pocitu, že to tak má být. Tento přístup platí na všech úrovních posmrtného bytí. Když se někdo rozhodne cokoliv vytvořit či postavit, dělá to proto, že to tak sám chce, nikoliv z pocitu nutnosti nebo za úplatu. Práce není nezbytná k přežití tak jako na zemi, takže si klidně můžeme vybrat, že budeme jen a jen lenošit. Ale i to po nějaké době přestává být zajímavé. Většina lidí cítí potřebu pracovat nebo se něčím zabývat. Mnoho duší se rozhodne pokračovat v práci, kterou vykonávali v životě, zvláště pak umělecky založené bytosti. Naší doménou ale může být třeba klidně zahradničení, sport, vaření, četba, výrobna nábytku, cestování nebo hraní na hudební nástroj. Můžeme sáhnout po čemkoliv, čeho si naše srdce žádá. Kapitola 31. Zábava a oddech. V posmrtném životě jsou odpočinek a zábava stejně oblíbené jako zde na zemi. Můžeme si vybrat mezi koncerty hudby všech žánrů, tancem, komediemi, tragédiemi, galeriemi, výstavami, přednáškami, debatními kroužky a nejrůznějšími sporty. A je jen na nás, zda si zvolíme se jich účastnit aktivně, či pouze jako diváci v hledišti. Pokud jste někdy toužili psát, skládat, hrát, malovat či cokoliv dalšího, pak se do toho můžete směle pustit a tvořit v jakémkoliv oboru, který se vám zlíbí. A je úplně jedno, co jste dělali na zemi. V posmrtném životě jsme si všichni rovni. Není tam žádná výběrová komise, která by nám v tom mohla zabránit. Před mnoha lety prostřednictvím známého média Leslie Flintové promluvil herec Lionel Barrymore a vyprávěl, že v oblasti, kde přebývá on, se hrají klasické divadelní hry, zatímco v nižších sférách se často dávají prostší morality, které mají duším pomoct ve vývoji. Známí skladatelé a dramatici, kteří už jsou v říši duší, tu nadále tvoří nová díla, která se pak hrají a jsou velice oblíbená. Ať máte rádi divadlo anebo sporty, v posmrtném životě o vás bude dobře postaráno. Michael Roll je zakladatel britské skupiny badatelů hledajících důkazy o nekonečnosti života. Absolvoval mnoho setkání s bytostmi z druhého břehu, často prostřednictvím médií, která mají schopnost tyto duše zhmotnit. Při jedné emocionálně velmi silné seanci se dokázal spojit se svým zemřelým otcem, který se zhmotnil a poměrně dlouhou dobu byl vedle něho. Hovořil s ním a Michael se ho mohl dokonce i dotknout. Při dalším podobném setkání takto komunikoval se sirem Oliverem Lodgem, známým vědcem a průkopníkem rádiového vysílání. Sir Oliver se opět zhmotnil v místnosti s Michaelem a ten na něho vypálil celou řadu otázek. Sám je zanícený sportovec, hraje golf a má velice rád rugby a kriket a tak chtěl vědět, jestli je v posmrtném světě také sport. Sir Oliver odpověděl, Michaeli, jak tě to vůbec mohlo napadnout, že bychom tu neprovozovali sport? No jistě, že ano. Náš svět tady je úplně stejně pevný a skutečný jako ten váš na zemi. Michael nezapomněl podotknout, že Lodgeovu výpověď nelze považovat za vědecký důkaz, ale v každém případě ho jeho tvrzení potěšilo. Sir Oliver mu dále sdělil, že v jeho světě je všechno zaznamenáváno v takzvaném duchovním čase.
To znamená, že se dle vlastní libovůle můžeme podívat na nějaký sportovní zápas nebo i jinou událost v minulosti. Jinými slovy, pokud si chceme ku příkladu zahrát tenis v jeho počátcích a nebo se zúčastnit některé z dřívějších olympiád, klidně můžeme. A skvělé na tom je, že se jako diváci přeneseme do virtuální reality, neuvidíme jen pouhý obrazový záznam. Sportovní vyžití zahrnuje všechny míčové hry, tenis, golf, kriket, baseball, všemožné vodní sporty a venkovní sporty jako turistika, kanoistika a horolezectví. Taky se dá surfovat, jezdit na kole, jsou tam úžasné sjezdovky a golfová hřiště jako z jiného světa. Což tedy také jsou. Jedním z Michaelových kolegů je Viktor Cemit, právník v důchodu. Viktor se rozhodl ujmout se obhajoby existence posmrtného světa jako svého případu a předložil celou řadu důkazů, jako by skutečně stál před soudem. Prohlašuje o sobě, že je nepředpojatý skeptik. Podařilo se mu shromáždit celou řadu výtečných informací o životě po životě. Komické na tom ovšem je, že než se svým pátráním započal, byl členem společnosti skeptiků. Viktor uvádí výpovědi známých spirituálních entit, například Silver Birch nebo badatele a média Osra Finleye, kteří popsali život na druhém břehu za své perspektivy. Oni hovoří o tom, že v jejich světě panuje světlo, krása, mír a láska a potvrzují, že po přechodu do světa duší na sebe vezmeme podobu svého mladšího a silnějšího já. Máme mnohem vyšší frekvenci a jsme mnohem lehčí než na zemi. I Arthur Finlay mluví o tom, co často slýcháme i od jiných duší, že všechny barvy jsou tam mnohem živější a že tam panuje zvláštní harmonie a jas, kterou si na zemi nedokážeme představit. Viktor zmiňuje vtip o muži, který přejde na druhou stranu a netrpělivě čeká, až se tam k němu připojí jeho žena, protože se mu stýská po jejich polipcích a něžnostech. A tak k ní promluví prostřednictvím média a vzkáže jí, že v posmrtném světě panuje krása a láska, že se tam má báječně a ať už si za ním tedy honem pospíší. A pak vyčítavě dodá, že nebýt té její zatracené zdravé stravy, mohl si tam užívat už o 10 let dříve. Všechno ale není jen legrace a zábava. Bruce Moen, vystudovaný technik, který se později začal věnovat zkoumání posmrtného života, shromáždil rozsáhlé poznatky o tom, jak se v posmrtném světě vzděláváme a vyvíjíme. Mimo jiné napsal: Když jsem začal sbírat podklady pro své knihy, zjistil jsem, že nefyzický svět není jen místem pobytu pro lidské duše. Existují zde i další říše, jejich studiu a zkoumání je třeba se věnovat. Také došel k závěru, že posmrtný svět, stejně jako náš pozemský život, je vlastně jakousi školou, do níž všichni neustále chodíme a v níž se bez přestání vyvíjíme. Stejně jako se do života na zemi rodíme proto, abychom lépe pochopili, kdo jsme a proč tu jsme, do posmrtného světa se vracíme s tím, že zde bude náš vývoj pokračovat. Celkově se tedy dá říct, že posmrtný svět se zpočátku může jevit jako úžasné rekreační středisko. Není divu, že se mu říká ráj, ale jak už to tak s prázdninami bývá, žádné netrvají na věky a i tam nás posléze čeká práce, učení a plánování dalších životů.